jak na velké ruce, a to konkrétně. Více než 30 tipů, jak správně provádět varianty bicepsových zdvihů pro maximální svalový růst. Jak přistupovat k tréninku, pokud můžeš cvičit pouze s jednoručkama a jde ti o maximální růst paží. A jak nejlépe zapojit krátkou hlavu bicepsu, dlouhou hlavu bicepsu, brachialis a brachioradialis tak, aby tvůj trénink byl maximálně efektivní. Jak už víš z předchozích videí o tréninku bicepsů a tricepsů, trénink na hrazdě a kladce může být výborným stimulem pro trénink paží. Na stranu druhou, i tréninkem s jednoručkama můžeš dosáhnout skvělých výsledků, pokud víš, jaké cviky a jejich varianty použít pro maximální růst konkrétních částí paží. Takže by ses neměl vymlouvat, že nemůžeš dostatečně tvrdě a správně trénovat, pokud máš k dispozici pouze jednoručky. Ohybače paží se skládají z dvojhlavého svalu pažního bicepsu, brachialu, který biceps vytlačuje směrem nahoru, a brachioradialu. Přestože se jejich velikost liší v závislosti na tvé genetice a trénovanosti jednotlivých svalů, biceps přispívá průměrně k 48%, brachialis k 35% a brachioradialis k 17% velikosti ohybačů paží. Protože se krátká hlava bicepsu zapojuje především u cviků, při nichž dochází k ohnutí lokte, tehdy, kdy se lokty nachází před tělem, patří mezi nejefektivnější cviky s jednoručkama, které můžeš v tréninku bicepsu použít, jednoznačně například bicepsové zdvihy na skotově lavičce, bicepsové zdvihy s oporou hrudníku o pozitivně nakloněnou lavici, případně koncentrované bicepsové zdvihy s oporou, které zároveň vedly v několika studiích vůbec k nejvyšší aktivaci bicepsu. Krátkou hlavu bicepsu navíc nejvíc zapojíš, když dochází k supinaci z nadhmatu či neutrálního úchopu. Proto můžeš zmíněné cviky provádět s vytáčením, kdy začínáš z neutrálního úchopu a přecházíš do podhmatu. Předtím, než začneš cvik provádět, nastav si lavičku tak, aby ses na ní mohl pohodlně a stabilně usadit. Před začátkem cviku zvedni jednu ručku s váhou, která je pro tebe dostatečnou výzvou a současně ti dovolí provádět cvik technicky správně. Sedni si na lavičku. Nohu na stejné straně, kterou držíš v ruce jednu ručku, dej do strany tak, aby spolu s druhou nohou svírala přibližně 90 stupňů. Paži, v které držíš jednu ručku, opři nataženou loktem o nohu na stejné straně. Vytoč paži dlaní směrem k tělu a začni provádět bicepsový zdvih. Během zdvihu tlač váhu přímo vzhůru. Nad loktí je pevně zaklesnuté do nohy na stejné straně procvičované paže. Po celou dráhu pohybu, kdy zátěž zvedáš, postupně přetáčej činku z neutrálního úchopu do úchopu pod hmatem. Tempo opakování může být kolem 2:1x1, kdy 2 vteřiny váhu spouštíš, vteřinu se trváš v maximálním protažení, výbušně váhu zvedáš a následně vteřinu se trváš v maximální kontrakci bicepsu. Každé opakování, včetně toho posledního, začíná a končí ve spodní pozici v úplném protažení. Během provádění cviku se maximálně soustředí na krátkou hlavu bicepsu, což potenciálně může vést k rychlejšímu růstu. Zápěstí by během celého cviku mělo zůstat v neutrální poloze. V negativní fázi pohybu se nadechuj a na konci pozitivní fáze vydechuj. Na rozdíl od krátké hlavy aktivuješ nejvíc dlouhou hlavu bicepsu u cviku, kdy dochází k ohnutí lokte v pozici s lokty za tělem a současně dochází k vytáčení malíčku ve chvíli, kdy se předloktí již nachází v podhmatu. Proto v tréninku bicepsů s jednoručníma činkama můžeš využít například bicepsové zdvihy zády k pozitivně nakloněné lavici či bicepsové zdvihy ve stoje, kdy cvik začínáš z podhmatu a současně vytáčíš malíčky směrem vzhůru. Předtím, než začneš cvik provádět, nastav si lavičku tak, aby se zemí svírala zhruba 60 stupňů a ty jsi se o ní mohl pohodlně opřít a natažené k zemi spuštěné paže mohly být volně za tělem. Před začátkem cviku zvedni pár jednoruček s váhou, která je pro tebe dostatečnou výzvou a současně ti dovolí provádět cvik technicky správně. Sedni si na lavičku, zapři se nohama pevně do země a svěž ruce přímo k zemi. Vytoč ruce dlaněmi směrem před sebe a začni provádět bicepsový zdvih. Během zdvihu tlač váhu směrem nahoru. Při zvedání činky tlač lokty do zádu. V počáteční fázi začínáš s dlaněmi směřující před sebe. Během zdvihu přetáčej malíčky směrem vzhůru tak, ať maximalizuješ zapojení dlouhé hlavy bicepsu. Tempo opakování může být opět kolem 2:1x1, kdy 2 vteřiny váhu spouštíš,
vteřinu setrváš v úplném protažení, výbušně váhu zvedáš a následně vteřinu setrváš v maximální kontrakci. Každé opakování, včetně toho posledního, začíná a končí ve spodní pozici v úplném protažení. Během provádění cviku se maximálně soustředit na dlouhou hlavu bicepsu, což potenciálně může vést k rychlejšímu růstu. Zápěstí by během celého cviku mělo zůstat v neutrální pozici. V negativní fázi pohybu se nadechuj a na konci pozitivní fáze vydechuj. Úchop nad matem vede k výrazně vyšší aktivaci brachialu a brachioradialu právě na úkor bicepsu. Takže pokud se chceš zaměřit právě na brachialis a brachioradialis, upřednostni nadmat před podmatem. Aktivaci brachialu můžeš potenciálně zvýšit i zpomalením negativní fáze pohybu, což je ta, kdy zátěž spouštíš, podobně jako ve studii, která srovnávala zapojení bicepsu a brachialu při provádění bicepsového zdvihu právě s rozdílem tempa opakování v negativní fázi pohybu, kdy pomalejší tempo vedlo k vyššímu zapojení brachialu na úkor bicepsu. Před začátkem cviku zvedni pár jednoruček s takovou váhou, která je pro tebe dostatečnou výzvou a současně ti dovolí provádět cvik technicky správně. Předtím, než začneš zvedat činku, stáhni ramena dolů a dozadu a drž je dole po celou dobu provádění cviku. Zpevni hýždě, břicho a přední část stehen tak, ať je cvik nejenom bezpečný a stabilní, ale taky účinný. Vytoč ruce dlaněmi dozadu tak, aby během zdvihání váhy hřbet ruky směřoval ke stropu. Úchop nad matem drž po celou dráhu pohybu tak, abys minimalizoval zapojení bicepsu a maximalizoval aktivaci brachialu a brachioradialu. Během zdvihu tlač váhu přímo nahoru. Protože brachialis ani brachioradialis nepřispívají k ohnutí ramene, nech lokty na stejném místě po celou dráhu pohybu tak, abys vyřadil ze hry dvojhlavý svalpažní biceps. Tempo opakování může být kolem 5-1x1, kdy 5 vteřin váhu spouštíš, vteřinu se trváš v úplném protažení, výbušně váhu zvedáš a následně vteřinu setrváš v maximální kontrakci. Každé opakování, včetně toho posledního, začíná a končí ve spodní pozici v úplném protažení. Během provádění cviku se maximálně soustředí na procvičované svaly, což potenciálně může vést k rychlejšímu růstu. Zápěstí by po celou dráhu pohybu mělo zůstat v neutrální pozici. V negativní fázi pohybu se nadechuj a na konci pozitivní fáze vydechuj. Ani kvalitní technické provedení s optimálním tréninkovým plánem nepovedou k maximálním možným výsledkům, pokud nemáš správně nastavené klíčové faktory ovlivňující přeměnu postavy. Proto jsem pro tebe připravil 2 e-booky, které ti pomůžou s jejich nastavením a technikou některých ze zmíněných cviků, které jsme v tomhle videu probrat nestihli. Odkaz na oba e-booky, které si můžeš stáhnout zdarma, najdeš v komentářích pod videem. Přestože čím víc užitečného vybavení v posilovně máš, tím větší máš možnosti. Proto, abys otrénoval efektivně ruce, nepotřebuješ mraky vybavení, když víš jak na to a jsi ochotný skutečně makat. Mimo tricepsu je nadloktí tvořeno hlavně krátkou a dlouhou hlavou bicepsu, brachialem a méně známým brachioradialem, které všechny můžeš efektivně procvičit v tréninku s jednoručkama. Krátkou hlavu bicepsu zapojíš nejvíc u cviku, kdy se tvé lokty nachází před tělem. Dlouhou hlavu bicepsu aktivuješ nejvíc, když máš lokty za tělem. Brachialis a brachioradialis posílíš nejvíc při provádění bicepsových zdvihů nad matem, kdy současně sníží zapojení obou hlav bicepsu. Nezapomeň, že každá z hlav bicepsu přispívá odlišně k určité fázi supinace. Pokud chceš vidět víc takových videí, klikni na tlačítko odebírat, případně se podívej na některé další videa nebo na úplně nejnovější video. Mějte se krásně, ať to roste, sílí, hubne, hlavně ať jste šťastný. Čus.